Já s dovolením pozdravím, představím nás. Moje jméno je Tomáš, tohle je Valentino, tohle je Valérie. A my máme za sebou čerstvě 10 dní práce na velmi zajímavé farmě kousek od Melbourne. Byli jsme tam přes Helpx, což kdo nevíte, je taková sociální síť, která propojuje dobrovolníky s farmama a jinýma místama, kde je možný pracovat výměnou za stravu a byt. A ta zkušenost nám přišla tak skvělá, že jsme si říkali, že sedneme před kamerou a trošku to probereme. Já tady mám krtoučký úvod a pak mám na vás 10 otázek, tak aby jsme se zkusili podělit o to, co jsme tam zažili, jaký to byl. Jo? Takže co se týče toho úvodu, jenom bylo rozumět, kdy jsme to teda byli, tak jsme tam strávili 10 dní zhruba, myslím, 9-10 dní v druhé polovině ledna 2019, což byla zrovna období takový vlny veder, to znamená, že jsme tam měli 2 dny nad 42 stupňů, myslím 45 stupňů třeba konkrétně. Ta farma se nachází, když by si to chtěl někdo vygooglovat, severovýchodně od Melbourne zhruba hoďku a půl vlakem u městečka Hurstbridge, kousek od St Andrews. Má rozlohu 33 hektarů, což mi přijde taky zajímavý. Dneska jsme spočítali, že to je zhruba pro představu 50 fotbalových hřišť, takže celkem jako rozlehlý. A cílem té farmy, proč existuje, proč paní, která ji založila, tak já mimochodem budeme o ní mluvit, jmenuje se Hazel Foxová, tak ji založila s cílem, aby jí ta farma uživila a všechny lidi, kteří na té farmě pracují. To znamená, že smyslem té farmy není produkovat nějaký maso, vlnu nebo plodiny, který pak někde přeprodává, ale v podstatě to, co ta farma vyprodukuje, stačí, pokud to prostě pokryje potřeby lidí, kteří tam pracují. Když jsme tam byli my, tak tam měla Hazel 4 koně, 6 krav, 9 ovcí, 20 slepic, jednoho psa, a všude kolem mraky klokanů, zajíců a lišek, což bylo zajímavé pro nás. Jsme neviděli. Ale Hazel nám vyprávěla, jak útočí na jejich slepice, že jo? Místní lišky. Tak a podstatný je taky to, že ta farma funguje komplet bez chemie, bez pesticidů, je to organická farma už od roku 1999, takže 20 let. Tak, tolik k tomu úvodu, a bylo zřejmé, kde jsme to byli. A teď teda ty otázky. Celkem jich je 10, od takových obecných až po úplně konkrétní. První mám na Vali. Pojďme začít úplně obecně, proč jsme tam jeli, co si od toho čekala, na co se těšila, bylo něco, čeho se zbála. Povídej. No tak jakože jeli jsme tam, protože jsme tam jako něco naučili a myslím, že jako když jsme nebyli třeba na té Okinawě, na té farmě, tak jsme tam možná ani nejeli, že jako tam se nám to líbilo, ty kejmami, jsme to chtěli zkusit znova. Abych tě doplnil, tak před 2 lety jsme strávili 14 dní nebo 3 týdny, možná dokonce, na jedné japonské farmě a strašně se nám to tenkrát líbilo. Hrozně jsme se naučili, strašně jsme si to užili, tak jsme si říkali, že by to mohl být dobrý způsob, jak poznat i tuhle tu část světa. Že? Tak ještě něco? Tak ještě čeho jsem se bála, ne? Se bála pavouku. Protože první, co jsem viděla, vlastně byl takový obrovský je Huntsman. No a prostě takový obrovský pavouk, ale no tak jsem se tak trochu vylekala, ale tak jako... To jsme se báli všichni. To jsou takový, zase je potřeba si říct, že to jsou takový 10 centimetrová velikost pavouka. Říká se tomu Huntsman, údajně není člověku nebezpečný, ale ono, když se člověku proběhne po posteli, tak to většinou lidí vyleká, si myslím. Tak ještě něco? Pokud ne, tak Tinka, když tak doplní. No. Co jsi čekala ty? Proč jsi jela ty? Na co jsi těšila? Já nevím, vás už to jako většinou řekla, jo? Ale já jsem taky chtěla, jak říkala, že tam budou koně, jak jsem jako, taky se chtěla trochu naučit z koně, vyprávět nějaký ty, jak se ty prezvá, má se všechno, no já nevím, už nevím, co budu. Myslím si, že jsme se těšili na ty klokany, protože to tam měla Hazel v popisu, že prostě tyhle ty různý divoký zvířata tam prostě přibíhají. Já osobně jsem se těšil na to, že se dozvím něco málo o tom, jak se pěstuje jídlo v podmínkách extrémního sucha a horka, což teda musím říct, že jsem se naučil hodně. Nevím, jestli jsme se, říkal jsem vám termín permakultura. Jo, že to je to, co to je vlastně jako princip, způsob, jak přistupovat k zemědělství a vlastně i k životu, který Hazel používá, tak na to jsem se těšil, že se s tím seznámím. A pak mně přijde, že, jak jsme říkali o té Okinawě, že to je vždycky takový nejlepší úvod do té místní kultury, že když s někým bydlíme, v porovnání teďka tady třeba, že bydlíme sami v bytě, v baráku a člověk se tolik nedozví, jako když je prostě s tím místním člověkem u něj doma. Tak, Týnko, jak vypadal náš den? Zkus popsat. No tak jsme se zbudili. Kolik jsme se budili? Tak asi 8:30. 8:30 byl jsem na snídani. No a jinak jsme se tak budili třeba 8:15 nebo tak. No tak jsme šli na snídani, na snídani jsme se tak domluvili, co bude potřeba udělat. Prostě Hazel nám řekla, že je potřeba tohleto a tohleto a tohleto. Vždycky plán dne. No, vždycky plán dne. A ještě před snídaní většinou přišel kůň mu. Tak jsme ho prostě šli nakrmit, udělali jsme mu jídlo, což nám zabralo asi tak 15 minut, to je asi jedno, ale pak jsme šli, že ho pracovali po té snídani, vy jste šli pracovat, my jsme se šli učit do školy nějaké věci a pak byla většinou svačinka, pak většinou byl oběd, ale tak jako... To bylo takový nejasný, že někdy to bylo tak, někdy to bylo ona. Pak byla zase taková menší svačinka a večeřili jsme asi tak v 8:30, což je jako docela pozdě, no a... šli jsme spát asi tak, když zašlo slunce. No a já jsem teda, na mě toho jídla tam bylo strašně moc, vy jste vůbec nestloustli, já teda jo. Furt bylo, mám pocit, že se furt jedlo. Co by doplnila Vali k tomu, jak vypadal den? Nebo jak vypadal z tvýho pohledu? Tak jako podobně, jak řekla Týnka, ale tak jako pracoval jsem nějak 4 až 5 hodin teda denně, no. Bylo takový pravidlo, možná důležitý říct, že pracovat se mělo 4 až 5 hodin, ale vlastně to nikdo neměřil, takže většinou jsme dělali víc. Aspoň můj pocit. No a potom jakože třeba, já nevím, kdy to tak bylo po té odpolední svačince nějak tak to už nikdo většinou nic nedělal, že jsme se třeba šli vykoupat tam dolů do takového jezera. No. Počkej, k tomu se ještě dostaneme, jak vypadalo to volno. Dobře, bylo nějaký volno, pak byla teda nějaká ta svačinka, večeře, co se dělo potom? V kolik jsme chodili spát? Co jsme dělali večer? V 10, myslím, že jsme tak chodili spát. Večer jsme si jakoby třeba ještě, nevím, jsme si ještě třeba povídali tam, jakoby si s těma lidma, který tam s náma byli. Už jsme si povídali, koukali jsme taky na nějaký filmy. My všichni školu povinní jsme dokoukali vlastně, že jo, tam. No a třeba taky... Po večeři by to tam většinou si jako povídali, my jsme třeba šli na velkou s Týnkou, protože tam většinou byly hrozně, jako každý večer krásně jako západy slunce, tak vždycky byly. A jako jsme tam koukali na ty koně, tam většinou byl ten můj a tak. Jasný. Tak jo, takže to bylo k tomu, jak vypadal den. Pak tady mám další otázku o tom, co kdo dělal. Mě je důležité říct, že jsme kromě nás 4, to znamená vy 2, já a Peťka, vaše maminka, tak tam byli, zní zvláštně vy, tak tam byli ještě 3 Francouzi, zhruba 25letý a Hazel zakladatelka, to znamená 8 lidí a otázka je, co kdo dělal. Já. Vali, ano, to je otázka na Vali. No tak, jakže od začátku dne, nebo jako to? No tak ne, zhruba jak jsme měli rozdělený ty úkoly, tam jestli se dá říct, velmi, velmi jednoduše, nešel bych do nějakého detailu velkého. Dva z těch Francouzů, jako to byl Adrian a Theo, tak ty tam dělali nějakou hlínu, tam furt překopávali. Tak ty nejtěžší úkoly většinou padaly na ně, takže bylo potřeba vykopat nějakou díru, někde se rovnat nějaký břeh, tak většinou oni měli ten krumpáč a jeli od rána do večera. A potom Peťka s Estel, to je taky jedna z Francouzska, tak ty dělali takový jako ty domácí práce, jakože uklízeli kuchyň, třeba malovali to tam, potom, že jo, malovali koupelnu, no a různě tam jako uklízeli a tak. No a my jsme s Týnkou dělali do školy a pomáhali jsme právě, my jsme dělali slepice, chodili jsme pro vajíčka třeba, dávali jsme jim vodu, sypali jsme jim tam zbytky a tak. Starali jsme se o mua, no. To už Týnka vlastně řekla, nebo řekla si, že to byl 31letý kůň, který potřeboval krmit? Ale jako je to kůň, běloš, je strašně fajn, nevím, a je mu 31 let. No a on se jakože nedokáže už krmit sám, protože už nemá nějak zuby, takže vlastně my jsme se tam o něj starali, měl takový jako mix, který jsme vždycky namíchali jako s vodou a dali jsme mu to tam. Sbírali jste vejce? No, nosili jste zbytky s slepicí, starali jste se o vodu, super. A jako někdy jsme se starali i o krávy a o nějaký, jako třeba o ty ovce jsme se jako, že jim tam někdy přinesli chleby, který... A dost často jste zalívali zahradu taky, aspoň podle fotek jsem si všiml. Jo, pak jsme jako nějaký který chleby tam zbyly prostě z toho zbytka. A já jsem, co jsem dělal já z vašeho pohledu? Ty jsi tam hodně dělal na zahrádce, že jsi tam sázel různý, no nevím, nějaký prostě jsi tam sázel něco. Takže, no prostě mě přišlo, že si dělali jenom jako na zahrádce. Většinou času na zahrádce, to mě bavilo nejvíc. Můžu si něco doplnit, že jednou ten první, druhý den, nebo já nevím, tak se, myslím, že jako z mýho pohledu to bylo tak, že jste, nebo ty jsi nám to i takhle říkal, že jste vykořeňovali, nebo já nevím, jak to říct, jako rostlinky kvůli tomu, že tam jsou někdy velký horka a požáry. Bylo tam jedno to v období, jak jsem o tom mluvil, těch 45 stupňů, kdy bylo velký riziko požáru, tak jsme vlastně trávili 2 dny prevencí toho, aby, nebo vlastně přípravou na to, kdyby ten požár se přiblížil. Takže jsme kopali drny, sekali jsme trávu, prolejvali jsme tam seno, dělali jsme spoustu takových prostě vlastně na první pohled zbytečný práce, ale kdyby přišel požár, tak asi by to bylo jako velmi potřebný. No a já na té zahradě, já jsem sázel brambory, papriky, pohorek, cibuli, různě jsem pokopával, překopával, mulčoval. Bylo to... Cože? Mulčoval? Mulčování je taková ta... Takový ten proces nebo způsob, nebo co to je, když vlastně zasypeš holou půdu něčím, tak aby nevzdínala vlhkost, aby se v tom držela vláha. No. A my s Tinkou jsme dělali věci do školy a to, no, to je všechno. A ke škole se ještě dostaneme. Pojďme dál. Bylo pro vás něco obtížného v rámci celého toho pobytu? Na Tínko otázka. Tak... Pro mě bylo jako obtížný, jako mám říct, jako co... Bylo pro tebe něco těžkého, když se tak jako na to zase vzpomeneš? No, jako nějaký ty velký vedra, třeba 45 až 50. Pak... A jak jsi to jako pocitovala? Co pro tebe bylo obtížné v tom vedru? Protože jsem furt musela pít, což mě střela z toho, pak bylo břicho a nevím, jakože prostě bylo prostě teplo, že jsem se furt potil, že jsem se potěli jsme celý mokrý a tak. Jo, co ještě kromě vedra? No, pak možná mě trochu vadily ty pavouci. Něčím, jakože, jak třeba dáme se do toho karavanu nebo tak. Co ještě? Co třeba domlouvání, komunikace? Hejza s váma mluvila jenom anglicky, furt se vás na něco ptala, to nebylo těžký? Nebo bylo to v pohodě? No, jako, pro mě to bylo těžké, nevím, jestli provalču, ale tak... Co provali? Docela jo, no. Pro mě nějak nebylo těžké, já jsem jako všechno rozuměla, akorát trošku jako obtížný třeba občas odpovědět. No, jinak ještě to není k tomu, ale chci jenom říct, že jak byly ty velký horka, tak my jsme vlastně, že museli jsme furt pít, že jsme pili tak, že vlastně takhle tam mrazák a do toho jsme vlastně strčili několik petlách, ví to úplně jako zmrzlo a on se to třeba vzal k sobě. No a měl jsem jako svoji flašku a v tom to bylo vlastně celý zmrzlý a pili jsme vlastně to, co dostalo v té flašce. To bylo vlastně ale jako zajímavé, jak doma se občas honíme do toho, aby jsme pili, tak tady vlastně cítíš, že prostě musíš pít a každý má svoji lahev a prostě pije a kdyby nepil, tak prostě někde ho najdem za chvilku. Co třeba ta starost o toho můla, nebo o ty slepice, nezapomněli jste někdy na něj, nebo to nebylo těžký? Jednou jsme ho pustili, myslím, že do špatný brán, jako ne, ale jako mohli jsme ho pustit i jinou bránou, on si jako to sám řekl a říkal, jako chci tady a my jsme ho furt neposlechli a říkali jsme, ať jde sem, takže jsme ho jenom pustili špatnou bránou, ale jako moc se nevadilo. A jak vám tam lítaly furt ty slepice na zahradu, to nebylo to těžké? No, jako bylo to těžké je chytit, ale bylo těžké je chytit, protože oni jsou že hrozně rychlí, ty slepice. Jako taky jsem se toho naučila chytit slepici, ale to jich bylo jenom pár těch slepicí, kteří se fakt jako takhle zvedli. A potom taky jsem se hodně bála, jakože jak jsme měli vlastně zodpovědnost za ty zvířata, tak jsem se bála, že třeba právě pustíme do něj jiný brány a oni třeba utečou a tak. A ten mu tam vlastně byl, že on na volno a ten by neutek podle mě, ten fakt má Hazel jako rád a ten neutek. Ten byl vlastně ve volném prostoru, že on mohl jít takhle dolů a potom na ten kopec vlastně utíct. Pravda. Kdyby chtěl, takže. Dobrý. Tak, další otázka. Ne, to jsem málem přeskočil teďka. Otázka na školu. Vali. Já. No. Jak vypadala škola vaše? Jo? Že, jak jsme se bavili na začátku, lidi si dovedou představit, jak vypadá škola ve škole, kde je učitel a nějaký děti. Jak vypadá takováhle škola na farmě? No, máme, že ono má s sebou jako věci, já mám... A s dovolením mluv, já budu zavřít dveře, protože vržou. Povídej. Jo. No, tak já mám s sebou cestovní deník, píšu vlastně všechny jako různé zajímavosti, co prostě mě přijdou zajímavý. A Linka má různý sešity, dělá třeba zrovna vyjmenovaný slova. Takže my vlastně vždycky po té snídani, když nebylo potřeba nic dělat, jako s těma slepicema a s mulem a tak, tak jsme se vzali ty věci a šli jsme si to tam dělat pod strom, takový tam byl stůl, kde jsme vlastně měli veškeré to jídlo. No, tak jsme si tam dělali, jako já nevím, jako... A vyžadovalo to nějakou, protože já jsem vám s ničím nepomáhal, Peťka, jo? Zvládli jste to všechno sami a naučili jste se něco? Máte pocit, že jste udělali nějakou práci? No, já jsem hodně napsala do toho deníku, jako fakt hodně. A ty, Týnko, dělala jsi něco? Trochu, jako to není zase tak učení jako do školy, ale naučila jsem se docela dobře hrát na ukulele, což jsem, jakoby, to je nástroj, což jsem si vzala sebou, což jsem dostala k Vánocům a asi jsem jako udělala docela trochu, ale nedělala jsem moc a taky jsem hodně pokročila v tom cestovním deníku. Jako, tak jsem napsala hodně informací, což jsem asi napsala nejvíc. Protože taky možná důležitý asi říct, že máte nějaké konkrétní zadání ze školy, třeba ty máš nějaký vyjmenovaný slova, nějakou matematiku, nějaké konkrétní příklady, pracovní sešity, které musíš vyplňovat. Ale kromě toho se tady děje spousta věcí, na kterých se učíte už tím, že jste toho součástí. Jo? Anglicky třeba jste tam, mastili jste karty prostě s Francouzem a v angličtině třeba, domlouvali jste se s Hazel, takže ten jako posun v angličtině je obrovský. Rozumím. Jak jsme trávili volný čas? Jak jste trávili volný čas vy? To je na mě? To je na Týnku, ano. No, takže my jsme trávili volný čas, to jsme nějak tady kolem těch otázkách jsme jako většinou řekli. Byli jsme trochu se zvířatem, nebo jsme byli v karavanu, nebo jsme... No, chodili plavat. Ty jsi hrála na to ukulele, ještě si říkala? No, dost často? Pak jsme třeba někdy koukali nějaký film, když jsme vlastně nevěděli už, co máme dělat. A nebo jsme prostě měli něco napínavého. Pak jsme si vzali... počkat. Chodili jsme se koupat, jsme říkali, to je potřeba říct ještě, že tam... Pak jsme pomáhali, jakoby někdy, jako bylo tom času, když jsme se učili, ale třeba jsme trochu pomáhali vymalovat Jo, když se malovala koupelna a malovala kuchyň, tak jste pomáhali? No, chodili jsme tam na tu louku, někdy jsme si vzali iPody, něco jsme tam dělali, byli, no, to je jedno. S iPodama jste něco natáčeli, fotili, nebo jste tam něco tvořili, že jo? Nebo jste byli v kontaktu s kamarádkama přes iPody. Zmiňovala jsi ostružiny? No, že tam byly nejlepší ostružiny, co jsme kdy jedli? Plantáže. Jakoby, dalo by se říct, hodně velký ostružiny, strašně sladký ostružiny. Neuvěřitelně sladký. A prostě pak jsme ve volném čase třeba sledovali ještě ty klokany, pak jsme jedli, že jo, ve volném čase, to jsme hodně dělali. Klokani ty tam lezli, ještě je potřeba podotknout odpoledne, ty nebyly celý den, až když byl západ slunce, tak se najednou zapojili. Ráno taky byly. Jako ráno taky, ale třeba když jsme šli plavat, tak tam třeba ve stínu pod střelem třeba bylo taky. To je pravda, v průběhu dne. No, co by doplňovali k volnému času? Ještě tě něco napadne? Asi jako ne. V sobotu jsme byli na trhu, což je potřeba říct, že pracuje se 4 až 5 hodin denně, 6 dní v týdnu. Sobota je volná, takže v sobotu my jsme jeli na trh vedle. Ale v neděli jsme zase pracovali, jakoby u nás je sobota a neděle volná, přesně. Ale tady ne. A já jsem si docela čet, musím říct, a pak jsem taky dost času strávil u počítače normálně prací, kterou mám v Čechách. Takže to byl můj volný čas. A samozřejmě jsme si povídali s Francouzem a s Hazel společně. Tak, už tady něco padlo, ale přesto, když bych se zeptal specificky, Vali, co jste se naučili. Týnka mluvila o tom ukulele, bavili jsme se o angličtině. Bylo ještě něco, co jste se tam naučili? Já jsem se naučila jako, hodně, jsem se tam jako zlepšila tu angličtinu. Jsem se naučila chytit slepici. Potom, se hodí. No to jo. Potom jsem se jako naučila starat o ty koně trošku, nevím. Dodáš ty Týnko něco? Co ty ještě ses naučila? Taky, já jsem se jakoby, taky naučila nahrát na ukulele, pak jsem, je to docela takový divný, ale bála jsem se slepic poprvé. Jsem přestala myslíš, že už se teď nebojíš? Ne, pak jsem se bála kráv, ovcí a hromadu ještě jiných zvířat, koní. A to ti pomohlo? A všechno mi to přestalo prostě bát, takže teď už se prostě ničeho nebojím. Pak jsem se jako naučila trochu ještě něco z toho učení jsem se naučila a to asi všechno, no. No já ještě jsem se naučila přežít ty velký vedra. Jo. To je zajímavý si zkusit, ne? Jakože fungovat v 45 stupních. Já jsem se naučil strašně moc, ještě si myslím, že si to potřebuji všechno nějak uvědomit, ale úplně nejpodstatnější pro mě bylo asi zjistit, že je možný pěstovat jídlo v podmínkách takového extrémního sucha a žáru. To je pro mě, myslel jsem si, že to není možný, ale překvapilo mě, když jsem na zahrádce našel žábu, když jsem vykopal žížaly, že je prostě možný, že existuje spousta technik, které pomáhají k tomu, že tam něco roste. No, promiň. Taky jsme, jakoby, já nevím, co se nám to ukazovala, když tam Adrian a Theo, to jsou ty Francouzi, tak oni, když tam vykopávali taky nějaké ty kameny, tak tam byla nějaká ještěrka, tisícenožka, no tak to jsme tam taky viděli, já jsem tam třeba viděla docela hodně velký, jako hodně hmyzu třeba, což jsem ještě nikdy neviděla, třeba ještěrku s modrým jazykem, což jsem ještě nikdy neviděla. A takový ty velký ještěři, viď? A nebo třeba nějaké ptáky, třeba, který jsem nikdy neviděla. A co se týče těchto právě to ještě tady pokračuje, že jo? Ale měli bychom pokračovat v tom, že si vždycky zjistíme o tom druhu, co se o něm zjistit dá, a aby jsme mu líp rozuměli. Tak pro mě bylo podstatné ještě zjistit, jak vůbec pracují s vodou, jak dokážou udržet vodu v té krajině, kde vlastně prší jenom pár dní v roce a oni přesto tam dokážou pak v období sucha strašně dlouho přežít z té vody, kterou vlastně jako nachytali z dešťovky. A pak od Hazel spoustu detailů australského života, že jo, s ní jsme furt diskutovali o tom, jak... Vyprávěla nějaké historky. To byla výborná. Tak a poslední tři takové praktické otázky na Týnku. Co jsme jedli? Jak to tam bylo zvídané? Tak jídlo, to už jsem nějak jako říkala, že jsme měli... Říkala jsi, že byla snídaně, svačina, oběd, svačina a večeře. A teď co to jako bylo? Co jsme snídali třeba? Takže snídali jsme většinou... Vždycky jsme, jakoby, vždycky na té snídani byl chleba, mysli, mlíko, kafe, že jo, tady pro vás a nějaký prostě marmelády a tak. Co jsme tomu... Ovoce, ještě vždycky bylo ovoce. No ale ze začátku moc ne, jenom když tam přidám pak ten kejl. No, k obědu jsme měli vždycky něco jiného, ale vždycky, to jsem ještě neříkala, vždycky každému jídlu jsme neměli, jsme nikdy nic, žádné jídlo bez chlebu, protože... Řekni to neumím. Protože Hazel má kamarády, který bydlejí kousek od jednoho pekařství, který má takovou jako praktikuje věc, slibuje lidem, že chleba u nich zakoupený bude vždycky maximálně čerstvý. To znamená, že co ten den neprodají, tak prostě vyhodí. A ten soused vždycky vidí, když to vyhodí do popelnice, tak to vytáhne a přiveze to na farmu. To znamená, my na farmě jsme měli hromadu takového jako zachráněného chleba, který jsme pak skremovali zvířatům a i nám. Takže jsme se... A nejenom chleba vlastně, že jo, to bylo vlastně pečivo. Kroasány. To byly kroasány, to byly prostě jaký bukty sladký s rozinkama a s ořechama, prostě jako neuvěřitelná plejáda různýho pečiva. No my jsme právě říkali, že už bychom zkousili tady v tom jsem domu nejíst moc chleba, protože tam se to měli každý den, každou prostě jsme to přejeli prostě chlebem. Tak a pak ještě myslím, že je podstatný říct, taky na to nejsme úplně zvyklí, nejíme ani promile masa, tolik masa, kolik se tam jedlo, tím, jak Hazel chová ty zvířata, pak je prostě zabíjí, tak vlastně jí pořád maso. Takže jsme měli prakticky každý den buď hovězí nebo jehněčí, že jo, dost se tam jako zapíkalo. Vždycky jsme měli nějaký salát k tomu, všechno to bylo z biozeleniny, což bylo fajn. A nepili jsme žádný pro nás dospělý, žádný alkohol, což se mi taky líbilo, to bylo hezký. Jenom ta Lazy, nebo jak jsme jmenovali. Hazel z té střenice, tam byla taková... Jo, Lazy vlastně, tam byla ještě... Ona tam byla ta její střenice, ona má ten svůj domeček, nějakou tu její částku, a ona tam pak taky bydlí třeba, je tam nikdy. Tak ta to trošku popíjela. A tak tam měla třeba velkou tuhle, třeba například tuhle skleničku a takhle měla třeba vodku, což vypadá třeba tak tři... No vodku s něčím, nějakým džusem, tak to nemusíme rozebírat, to každý má něco svýho. A to je k jídlu. Teď další praktická otázka na Vali, jak jsme spali, aby bylo jasný, jak se na takovýhle farmě spí. My jsme teda spali v karavanu. Měli jsme tři. V takovém přívěsu, no nebyl to prostě karaván, jako normálně se říká, jak se říká, volant. Myslím, že přívěs, karavan se tomu říká. No. A to my s Týnkou spali na zemi, vlastně na madraci. A my jsme s Peťkou spali taky na madraci, která byla vlastně na takových krabicích plastových. No. No a na těla madracema jsme měli moskytier, když jsme se báli, že o těch pavouků a prostě tak. Jak jsme tam byli jako celý zadělaný, jako tam to bylo jaký rozpadlý, takže jako strop padal na nás, takže jsme tam zalepili to, všechny poličky. No, takže... On byl takový roztroskotaný... A on to taky zachráněný možná. On to pak spravil. Počkej, ale tohle teď Vali řekla důležitou věc, že ten přívěs byl pravděpodobně zachráněný. Myslím si, že jedna důležitá vlastnost Hazel je, že zachraňuje věci, že když něco někdo vyhodí, tak ono to prostě umí využít. Takže tam jsou starý gauče, křesla, nádobí, v oblečení, prostě hromada věcí, který prostě ona dokáže využít. A možná je důležité říct, že tam byly dva přívěsy a že jsme mohli vlastně spát dva věci. Ale my jsme chtěli být spolu. Takže jsme vzali madrace z jednoho, šoupli jsme to na zem, nad obě madrace jsme pověsili moskytiéry, tím jsme byli ochráněni proti pavoukům a jinému hmyzu a byla to parádička. A mohla bych ještě doplnit, že jsme měli vlastně, my jsme si mohli vybrat, že chceme spát v takovým přístřežku, nebo v kůlně. V kůlně, nebo jako mohli jsme si říct, co bychom tak jakoby, dalo by se říct, chtěli. Pak jsme mohli spát někde ve stanu, což se nám vůbec nechtělo, a pak v tom karavanu řekli jsme si, že asi karavan bude ta nejlepší varianta, tak jsme teda spali v karavanu. Francouzský kamarádi ty spali v tom přístřežku. A obecně my těch zkušeností za stolik nemáme, máme jenom tu japonskou a tuhletu. Ale v Japonsku jsme spali normálně v domě těch lidí, kteří tu farmu provozovali, ale ostatní dobrovolníci, někteří spali v kurníku se slepicema, a což si myslím, že musí být zajímavý, protože ve 4 ráno ti tam začnou kokrhat a už tě jako budějí ty zvířátka. To jsme slyšeli i my, jak jsme tam byli. No, a další dobrovolníci byli v takový chatičce podivný. Tak, ty jsi tam byl? Takže nebyl jsem uvnitř, chodili jsme kolem toho. Tak tolik ke spánku a poslední praktická otázka, protože jsme byli v místě, kde opravdu je jako velký nedostatek vody a je potřeba šetřit s každou kapkou, tak jak jsme se myli, co jsme pili, jak jsme prali prádlo, jak jsme myli nádobí, jak jsme to dělali vlastně s vodou. To je otázka na Vali. Jo? Tak na to. Ne, na Tinku, promiň, na Tinku, vidíš. To nevadí, ale teda, měli jsme se v koupelně a jako to je asi úplně jako moc nepodstatný, ale měli jsme se jako docela málo, jenom jsme se jako tak trochu opláchli, protože jsme byli docela spocený kvůli těm horkám. Pili jsme vodu, a pak jsme pili z těch flašek, ten led, a někdy jsme měli nějaký šťávy, ona tam dělala šťávy z různých ovocí, nebo myslím, že to někde koupila. No, měli jsme nádobí, to nevím, jak se to dělá, ale někdy, jak jsem se na to došla někdy podívat, to byla moje práce většinou. No, to jsem zapomněl říct, že to jsem dělal většinou já. No, Tomík to... Tak si to vem, ale... Tak. Nádobí se mylilo v myčce, a to tak, že jsme měli takovou malou vaničku, kde jsme v té jedné vodě vlastně předmyli, dalo by se říct, všechno to nádobí, takže jsme ho dávali do té myčky vlastně na pohled čistý. Ono bylo špinavý, ale bylo na pohled čistý, nebyly tam žádný kusy jídla. Myčka nejí drobky. Přesně, to bylo hezký. Hazel říkala, myčka nejí drobky. Drobky, třeba slepice milují drobky. Takže všechny zbytky jídla dávejte slepicím. Což bylo parádní, vlastně mi došlo, že my máme takový vlastně barter s těma slepicema tam, že jim dáváme zbytky. Dávali jsme tam chleba třeba, cokoliv bylo od oběda, od večeře, od svačin, tak šlo ke slepicím. A pak nám za to dávali vajíčka. To bylo skvělé. Takže jsme předmili to nádobí, šoupli jsme ho do myčky a do myčky, to mě taky zaujalo, jsme dávali, jak jsou takový ty tablety, tak Hazel to rozčtvrtila, dali jsme tam jenom čtvrtku tablety, pak nějaký velmi úsporný program a vlastně jako v malém množství vody s tím malinkým množstvím té chemie se to prostě umylo. S tím, že ta voda z domácnosti, z myčky, z dřezu, odevšad, jde přes nějakou jednoduchou čističku do sadu a vlastně tím zavlažuje ještě prostě stromy. A důležitý je asi říct, že tam má vlastně dva kruhy vody, dešťový, tam není žádná studna, není tam žádný městský řád, je tam jenom dešťovka, to, co si nachytá v období dešťů, tak to je to, z čeho pak ta farma funguje. Velmi důležitý systém rybníčků, je tam pět jezírek, 5 rybníčků, do kterých ta voda steče z kopců a z toho pak souživí ty zvířata a pak voda... Počkej, já to dořeknu, tak nezapomeň. A pak je voda, která steče ze střech a to je voda, kterou my jsme pak pili, kterou jsme používali na vaření. Takže máte dešťovku pitnou a dešťovku užitkovou. A šetřili jsme vlastně každou kapkou. To je asi podstatný. Přestože tam byla sprcha, mohli jsme se osprchnout, prali jsme normálně v pračce, tak bylo potřeba prostě šetřit. To bylo jako velmi zajímavý zažít, protože u nás je tohle taky celkem normál. Tak jo, tak už se tlemíte. Ne, tak se ještě jak jsme prali, ne, to není, jak jsem se smála, to jedno. No, mě nepřišlo, jsme prali nějak úsporně. Ne, tam byl nějaký taky jako úsporný program. Vlastně když bys o tom nevěděla, tak ti to přišlo to praní třeba konkrétně úplně normální. Že se to zmačkla. No a to je asi konec. Skvělý bylo teda, jak tam vlastně furt pralo slunce, bylo opravdu teplo. Tak třeba bílý prádlo bylo opravdu bílý od toho sluníčka a krásně to vonilo. Což mně se tam líbilo, třeba to ještě taky jako nepadlo, mělo by to padnout. Že tam byl skvělý vzduch? Jo, nádherný vzduch, protože nikdy žádný auta, nikdy žádný průmysl, nikde nic. A večer nádherný světla. Vlastně protože jsme byli na samotě. No, já jsem myslel na to, že vlastně za humny bylo Melbourne, a když jste se podívali za ty humny, tak to vlastně jako svítilo to velkoměsto, ale u nás ta tma byla taková, že jsme prostě viděli nádherně hvězdy. Tak, chtěli byste něco dodat, Tinko? No, protože jsem to vůbec zapomněla, ale že to třeba, jo, už jsem si vzpomněla, že to pravda uslo třeba tak za 10-20 minut, ale třeba u nás to schne tak den, 2 dny a teď to už jsou tak za 10-20 minut. Tohle to, jaký máme počasí, přesně. No. To byla paráda, no. Tady vůbec by nikoho nenapadlo pořídit si sušičku třeba. Vůbec nikdo nepotřebuje. Tak ještě byste něco dodali? Ještě něco potřeba říct? No třeba, když byly ty velký vedra, jak jsme se třeba sprchovali víckrát denně, protože se fakt jako nedalo. Protože koupat jsme se jít nemohli, protože jsme se úplně spálili, tam zrovna jako pálilo to, takže třeba, já nevím, se sprchovala tak třeba 3krát denně. Protože fakt jako bylo horko, jsem si jenom spláchla rychle vlasy třeba, no, stejně mi to uslo třeba za 3 minuty, ale tak jako jsem třeba vyletla ze sprchy, už jsem měla půlku suchou i na moje vlasy, tak prostě. A bylo fajn, že tam nebyla žádná jako vysoká vlhkost, takže člověk, že to nebylo zas až tak náročný. A důležitý ještě možná říct, že jsme se museli, jako kromě toho, že jsme museli pít, tak jsme se museli chránit proti slunci, takže jsme furt nosili dlouhý rukávy, dlouhý kalhoty, klobouky. Takže já jsem dělal v rukavicích ještě, plný boty jsem měl, ale nepřišlo mi to nějaký jako dramaticky náročný. No, se jenom jednou spálila tam. Ze začátku. No. Tak jo, ještě něco? Ne. Počkej, jsem chtěla ještě něco říct. Tak no, asi ti napadne hromadu věcí, když skončíme. Tak úplně poslední otázka, komu bychom takovouhle zkušenost doporučili? No já, jestli můžu začít, tak já bych ji doporučila jakoby všem, a kdo třeba ještě na nějakém tom Helpexu takhle nebyl, tak je to docela, ta farma je docela hodně dobrá zkušenost, protože tam máte docela hodně těch zvířat, třeba nevím, podle toho, kdo má třeba rád klokany, tak je to vlastně dobrý, třeba já mám ráda klokany a pokud je život, tak jsem viděla klokany a to se mě hezky prostě být ohrožený zvířata prostě v přírodě. No a jako dětem bych to klidně taky doporučila, ale který jsou takový ty, jako že furt musí být s mámou, tak to by tam bych jako moc nejela, ale třeba musí být ty děti třeba trochu samostatnější, aby to tam nějak zkusili zvládat sami prostě a tak. No, ale tak jako ne všechny farmy, že neberou berou děti, že taky se nám stalo, že prostě ne. My jsme tam byli vlastně první rodina, po 10 letech, co Hazel využívá Helpx a předtím Woofing, tak my jsme byli vlastně první rodina. První. Já bych to doporučila asi všem, no. Jo, všem? Všem ne. Ne? Komu bys to doporučila? No tak jako... Někdo, kdo má panickou hrůzu z pavouků, tak asi určitě ne. No tak to vůbec. Někdo, kdo má třeba nějaký srdeční trable, nebo to, kvůli tomu vedru, to by si myslím, že byl taky problém. A někdo, kdo má nějaký třeba nemocný záda, nebo nemůže pracovat, protože ta práce je tam těžká, fyzická, tak taky asi ne. Ale jinak, kdo má otevřenou mysl a zdravý tělo, tak to pro. Že jo? Jděte tam. Super. Tak jo? To je kazuda. Tak holky, děkuju, že jsme to mohli probrat a loučíme se. Ahoj. Čau, budu video.